Přemýšleli jste někdy o tom, co všechno se o vás dá zjistit, když používáte svoje mobilní aplikace? Zajímá vás, kolik párů z kultovních manželských etik spolu zůstalo a kolik se rozvedlo? Nás to zajímá. Máme spoustu otázek. Takže si nalijeme čistého vína a probereme to. Ahoj, já jsem Máří. Čusík, já jsem Vendelína a tohle jsou Pocity, podcast, ve kterém se bavíme o všem, co nás zajímá a pijeme u toho hodně vína dnes svatomartinského. Na zdraví, Wendy. Na A na zdraví. dobrodružné dokumentaristky. Mám chlup na skleničce. A, tak, taková klasika, viď? Chuť domova. Tak, moment, já se napiju. A hned vám povím, o čem to dneska bude. Dneska to bude o dokumentaristkách. Vzhledem k tomu, že je v českých kinech aktuálně nový dokument celovečerní Lori Poitras, kterou jsem zjistila po té, co jsem se podívala do její biografie a filmografie, že vlastně velmi slavná a že už jsem s ní měla tu čest v minulosti, respektive ne s ní osobně, ale s její tvorbou, tak jsem Vendince navrhla, jestli bychom se nechtěli podívat na dokumentaristky, protože tam žen zas tak moc není. Je to velmi zajímavé odvětví a jako téměř ovšem ani o nich toho moc nevíme. Myslím, my dvě s Vendy. A nejsem si jistá, jestli po dnešním díle budeme, ale nevadí. Myslím, že díl to bude zaměřený spíš na jejich dílo, než na jejich životy. Nevím, jak dokumentaristka, kterou jsi vybrala ty, jenom abyste věděli, je to tajný, takže já to nevím sama, koho jsi vybrala Wendy. Ale Laura Poitras není člověk, který by jako médiím jako sdílel moc detailů ze svého života, takže já o ní vlastně zas tak moc nevím o její osobě. Každopádně shodli jsme se, že já dneska budu začínat v rámci našich chronologických tady uspořádání. A ano, je pravda, že já jsem ti nenahlásila, koho budu zpracovávat, protože taky je pravda, že přípravu jsem si dělala včera ve vlaku do Bratislavy. Takže to byla taková jako náhoda, nebo ne náhoda, měla jsem nějaký dvě osobnosti v Merku, ale pak vlastně jsem se rozhodovala čistě jako na základě toho, kolik článků mi vyjelo, jako de facto. Jo. No a asi vás to jméno vůbec nepřekvapí, protože řekla bych, že v českých luzích a hájích nemáme úplně mnoho dokumentaristek, které by byly nějak obecně známější. A já jsem si říkala, že ti zkusím nahodit citát, jestli schválně poznáš, co by to tak kdo by to tak mohla být ta paní, kterou jsem se rozhodla si dneska se o ní dozvědět trošku víc. Takže první citát ti asi moc nenapoví. Trošku jsem se obouchala. Dobře, pojedeme dál. Chtěla jsem zachycovat život takový, jaký je, a to s doufáním, že by to mohlo být třeba i za 50 let zajímavé jako obraz doby. V tom případě mě hnedka napadá Helena Třeštíková, protože dělá často sběrný dokumenty. Je to Helena Třeštíková, samozřejmě, není to nikdo jiný. A já ještě doplním jeden její citát, který se mi taky moc líbí. Líbí. A to je citát. Těch extrémů bylo dost, protože jsem prošla různá vězení s mými hrdiny, různé skvoty s narkomany. Když jsem si také říkala, jestli tohle přežiju, tak už všechno. Jestli na mě tento strop nespadne, tak už to bude všecko dobré. Já jsem Takže zvědavá, protože to teda, ta se dostala do různých zajímavých míst. ano, je to tak. Každopádně já předesílám, že opravdu, jak ty už jsi zmínila, tak tohle opravdu nebude jako žádný bulvár, žádný vhled do soukromí. A i na to dílo já jsem se podívala tak nějak jako spíš z toho pohledu toho časosběru a ne, že bych jako rozebírala úplně konkrétní díla, protože paní Třeštíková má na kontě víc než 60 filmů, což je úplně neuvěřitelný. A v podstatě teďka někdy
nechci to říkat úplně nějak na rok přesně, ale slaví de facto 50 let jako té své dokumentaristické činnosti. A ona vlastně, jako si myslím, že je opravdu takovou jako elitou a minimálně v kontextu evropského dokumentu je opravdu jedna z nejzásadnějších osobností. Takže mi přijde super, že vlastně úplnou, jako nechci říct náhodou, ale že de facto jsem se k ní takhle jako dobrala, když ona má tyhle ty jako teďka akorát různý úspěchy nebo jako milníky ve svém životě a podobně. Tak. A pojďme se podívat na Helenu v kostce. Tak Helena Třeštíková se samozřejmě narodila jako Helena Třeštíková, ale jako Helena Bémová a narodila se 22. června 1949. Její otec Jaroslav Bém byl právník, a kterého v 50. letech v rámci akce Inteligence do výroby Ne. vyhodili z ministerstva a začal pracovat jako lakírník. A potom teda k té právničině se vrátil o 10 let později. A maminka Heleny byla výtvarnice a pracovala jako reklamní grafička a pravděpodobně i po ní Helena zdědila nějaký jako výtvarný talent a jakoby oko i nebo jako nějak jako estetický vnímání a podobně. Zdědila po A mamince oko. oko, ano. Možná i obě. Aj obě. Jedno oko, tak oko takové upřímné. S rodiči vyrůstala Helena od malička na Václaváku v Praze, nedaleko od kina Praha, které se jí stalo trošku jako osudové. Ta rodina byla, co jsem tak pochopila, tak poměrně asi kulturně založená, protože Helena od malička chodila do Národního divadla a vlastně úplně původně se chtěla stát kostýmní jako výtvarnicí, ale zároveň jako tím, že bydlela kousek od toho kina Praha, tak a chodila okolo něj denně do školy, tak se stalo to, že tam jednoho dne viděla plakát na takový jako filmový pásmo dvou dokumentů Věry Chytilový, který se tam dávali, a to bylo U stropu a pytel blech, a oni to dávali dohromady jakože prostě pásmo. A ona tohleto pásmo viděla asi pětkrát a v podstatě říká, že jako to setkání s Věrou Chytilovou a s dokumentem Věry Chytilové pro ní bylo zásadní a osudové, a že ty filmy Věry Chytilové jí otevřely oči. A dokonce má v deníčku fotku s výkřikem, že Věra Chytilová je její hrdinka. A hodně ji ovlivnil i Miloš Forman, v kině viděla třeba jeho film Konkurs, ale vlastně ve spoustě rozhovorů taky sama zmiňuje, že Miloše Formana jako hodně obdivuje a že i právě díky vzorům, jako byla Věra Chytilová a Miloš Forman, tak ona teda nakonec šla vlastně tou cestou toho filmu a té dokumentaristiky a té režie. Studovala střední výtvarnou školu. Jak už jsem teda říkala, tak původně si přála být kostýmní výtvarnicí, ale nakonec teda se v roce 68 seznámila se studentem FAMU, který točil dokument o politických vězních. A jí to nějak tak jako zaujalo a i to jí přivedlo na myšlenku, že by bylo vlastně možná jako fajn se teda stát dokumentaristkou, když jí tak moc oslovili třeba i ty filmy té Věry Chytilové. No a proti vůli svých rodičů, kteří se obávali, že filmová branže je především mužská doména, takže narážím na to, co ty už si i taky zmiňovala, že tolik těch žen přece jenom v té dokumentaristice není. Takže oni se báli, že se jako neprosadí v té branži. Každopádně ona po maturitě odešla do televize, do redakce dokumentu jako asistentka produkce a po roce úspěšně složila přijímací zkoušky na FAMU. To bylo v roce 69. V té době ta katedra dokumentu na FAMU existovala 7 let. Ona byla založena v roce 1962, takže Helena Třeštíková byla jeden jako z prvních ročníků, už teda sice jako sedmý, takže už to není úplně jako první, ale nebyla tam ta No tradice až jasně. taková. A ve druhém ročníku její kamarád řekl, že má rád kraj okolo Želivky, ale že se tam bude jakoby bourat vesnice, protože se tam staví přehrada jako zdroj pitné vody a že tím pádem prostě se to tam jako srovná se zemí, včetně jedné vesnice. A Helena si říkala, že to by mohlo být zajímavé jako zachytit mizení té vesnice
A nakonec se to stalo i tématem jeho prvního většího filmu, jakoby studentské práce. A v roce 72 vznikl dokument Živá voda, který začíná záběrem na vesnici a končí pohledem ze stejného místa už jako na hladinu té přehrady. Takže už to byl takový nějaký jako první, ne časosběrný, ale takový jako nějakou tu etapu toho času mapující jako projekt, na kterém pracovala. No a FAMU dokončila v roce 75 a vlastně ta její jako práce, kterou FAMU uzavřela, tak byl dokument Zázrak, který věnovala těhotenství a narození dítěte. A sledovala vlastně v něm proměnu svojí kamarádky, která čekala dítě. A ona si vlastně všímala změn jako během toho těhotenství a po narození dítěte u těch svých kamarádek. A především týhletý, jako jednak, co se děje s tělem, jednak samozřejmě, co se děje jako v rámci života té ženy. No a během natáčení tohoto absolventského filmu se také náhodně seznámila se svým budoucím manželem, architektem Michálem Třeštíkem. A jejich známost poměrně rychle dospěla ke sňatku. A od té doby mají úplně bezproblémové manželství. Dneska to prostě není žádný bulvár, teda nechci tvrdit, že mají bezproblémové manželství. Předpokládám, že nějaké krize asi za těch mnoho let jako u nich nastaly, ale zkrátka a dobře, není to jako nějaký materiál, o kterém byste se dočetli kdekoliv v onlineu, když si otevřete web a zadáte jméno Helena Třeštíková. No a po absolvování té dokumentaristické katedry měli tehdy režiséři v podstatě jenom dvě možnosti. Buď jít do televize, anebo do také společnosti, která se jmenovala Krátký film. No a televize, protože to bylo v době normalizace, tak byla ideologickým nástrojem a v podstatě se v ní vůbec nenatáčely nějaké sociální dokumenty, jako pokud tam byl nějaký dokument, tak byl o nějakém hrdinovi práce, který prostě Jasně. splnil. Protože všem bylo přece dobře, nebylo jako co Přesně točit. tak. No a v krátkém filmu se ale dělaly 15-minutové dokumenty, které se pouštěly v kině vždycky před dlouhým hraným filmem a tematicky jako byly poměrně různorodější. A Helena šla teda pracovat právě do toho krátkého filmu a chvíli tam pracovala jako dramaturgině a pak začala pracovat vlastně jako režisérka a u toho už zůstala. A věnovala se právě těm sociálním tématům a natočila třeba filmy nebo krátké filmy jako Romeo, Julie a děti, Dotek světla nebo Dobrý den, můžeme dál a podobně. A to bylo o No a svědcích Jehovových. No a právě pro krátký film taky vznikly její v podstatě, jako troufám si tvrdit, kultovní nebo absolutně přelomový manželský etydy, který asi všichni dobře známe. Pokud je neznáte, tak vlastně Helena s několika páry natáčela jejich vstup do manželství. Podotýkám, že tohleto vlastně vzniklo v roce, nebo to natáčení začalo v roce 1980, takže opravdu dneska, když se jako k tomu vrátíte, tak je to fakt jako krásný vhled do té doby, kdy lidi prostě řešili, že nemají kde bydlet a bydlejí úplně běžně s rodičema a běžně prostě vznikají manželství, kdy týpek odjede na 2 roky na vojnu, že jo, a manželka mezi tím doma jako porodí a podobně. A fakt je to jako velmi zajímavé ohlédnutí za tou dobou, kdy vlastně i my dvě jsme se narodili, takže mně se to fakt jako moc líbilo a vlastně bylo tenhle ten jako ta série těch dokumentů byla tak úspěšná, že Helena už se k ním vlastně dvakrát vrátila, takže ty manželské etydy už jsou vlastně po tuším 20 a 30 letech nebo 15 a 25 nebo tak nějak. No a ona teda na ty manželské etydy, nebo respektive ty manželské etydy zároveň jsou jako poměrně přelomové v tom, že to byl opravdu jako byla první věc, která vlastně fungovala jako ten časosběrný dokument. Jo? Ona to natáčela vlastně pět let natáčela s těma jednotlivýma párama. Ty páry vlastně vytipovala úplně náhodně. Jednalo se o náhodná setkání na Matrice. Prostě přišla, zrovna se tam někdo oddával, tak se zeptala, jestli jako chtějí se účastnit tohohle toho dokumentu. A následně teda s nima natáčela. A sama vlastně říká, že ten časosběrný dokument je sázka na nejistotu, že ona prostě dopředu neví, kam se ten děj vyvine, kam se posune a neví zároveň ani, jestli ti lidé, vlastně ti účinkující, budou dostatečně autentičtí, aby prostě ten materiál, který vznikne, byl zajímavý.
A musím říct, že je to jako i klobouk dolů vlastně, když se potom člověk čte nějaký rozhovory a trošku se nad tím zamyslí, tak jako v dnešní době, kdy jako, která prostě potřebuje jako ten výsledek vidět poměrně rychle, tak jako jít a říct, dejte mi tady XY peněz, já budu 5 let natáčet a možná z toho vznikne něco jako dobrýho, tak samozřejmě to není úplně jednoduchý. A samozřejmě paní Třeštíková už má dneska vybudovaný jako super jméno, ale i tak samozřejmě jako fakt klobouk dolů zkrátka a dobře. No a ona teda v těch manželských etidách dokumentovala životy 6 párů a trošku ji na to přivedl její kamarád psychiatr, který vlastně během toho, co ona byla těhotná, tak jí vyprávěl, že dramaticky stoupá rozvodovost v Čechách, nebo tehdy v Československu, a že by stálo za to nějakým způsobem sledovat vybraná manželství několik let po sobě, aby vlastně bylo vidět, jako jak se ta manželství vyvíjí a jako co se teda děje, že se ta manželství stále častěji rozpadají. No a Helena se toho chytla a přišla prostě s tím časosběrným dokumentem, což vlastně i jako by na tu dobu bylo něco převratného. Nedá se říct, že Helena Třeštíková vymyslela časosběrný dokument. Ona vlastně i sama říká, že později zjistila, že podobné projekty jako vznikly třeba i v Německu nebo v Anglii. Ale musíme si uvědomit, že prostě to jsou jako 80. léta, kdy jako nebyl internet, k nám se nedostávaly nějaký jako filmy ze západu, byli jsme tady poměrně takový jako fakt izolovaný. Takže minimálně jako v kontextu toho, v čem žila, tak si myslím, že ta myšlenka těch časosběrných dokumentů jako byla poměrně vlastně převratná. No a ty manželské etidy teda zároveň jako zásadně ovlivnily a změnily její další filmařské směřování. A od nich už vlastně ona se primárně zaměřovala právě na ten časosběr, ale dělala teda i jiné věci, ale primárně prostě už jsou to časosběrné dokumenty. Manželské etidy teda byly vydány nebo publikovány nebo vysílaly se v roce 1987. A fakt jako Helenu celkem katapultovaly mezi teda špičku dokumentaristické, špičku dokumentu. A jak už jsem zmiňovala, tak po nich teda následovaly manželské etidy po 20 letech a manželské etidy po 35 letech. A bylo v nich teda 6 manželských dvojic, z nich 4 se v průběhu projektu rozvedly. No a dále má Helena na svědomí řadu celovečerních dokumentů, mimo jiné třeba Marcela, to je právě o paní, která vlastně původně jakoby, nebo ten její osud, na ten její osud se začala Helena zaměřovat právě na základě toho, že ona účinkovala v těch manželských etidách, nebo film René, který byl i oceněn jako nejlepší dokument, tuším, že v roce 2006, teď bych, ne, byl vydaný v roce 2008, takže asi v tom roce musel být oceněn takovým jako něčím jako a la Evropský Oscar. Potom třeba hodně známý je dokument Katka, což je taky jako příběh nebo časosběrný dokument o asi nejslavnější české narkomance. Nebo příběh dokument Mallory, nebo Soukromý vesmír. Opravdu těch dokumentů je hodně. A Helena Třeštíková nenatočila jenom ty časosběrné dokumenty, ale třeba taky jako klasičtější typ dokumentů Skáza krásou, který je o Lídě Bárové, a Forman versus Forman právě o svém jako guru Miloši Formanovi. No a ona teda sama o sobě říká, že by jako nikdy nechtěla stát před kamerou v nějakém dokumentu právě proto, že by se bála, že je tou svojí profesí už také jako ovlivněná, že by nebyla autentická. A vlastně, že jako obdivuje ty svoje účinkující nebo ty aktéry, kdy opravdu to není jako jednoduchý, protože ona je, jakoby třeba ta první etapa toho natáčení zpravidla trvá 5 let a opravdu až během ní se vlastně člověk dozví, jestli jako má smysl s tím účinkujícím, jakoby, nebo s tím objektem toho zájmu natáčet a jaký vůbec ten výsledek bude, jestli bude stát za to. Každopádně, i když Helena v průběhu natáčení zjistí, že to jako úplně není to ono, tak považuje za povinnost, jakoby ten dokument dodělat.
A to i v takových případech, kdy jí třeba René vykrade byt a ukradne kameru a podobně, a ona prostě v tom natáčení jako stále pokračuje. A zároveň samozřejmě si myslím, že jako musí být velmi těžký, nebo jakoby ten její pohled na věc a i to třeba s čím se potýká, protože vyučuje dneska na FAMU, tak vlastně v těch rozhovorech mluví o tom, že se potýká s tím, že jí lidi jako, a především třeba i právě studenti, jako vyčítají, že ona vlastně jako jenom pozoruje a nezasahuje do těch životů, těch jako aktérů. Třeba si k ním jako vytvoří přátelský vztah a nějaký pouto, že třeba mluví o tom, že jako si telefonují i mimo dobu toho natáčení a podobně, nebo že třeba natáčela s paní, která ve 46 letech se stala prostitutkou, aby prostě si přivydělala na dárky pro své vnoučata. A ta potom jakoby zemřela na nějaký selhání plic, tuším, že jí to vlastně hodně zasáhlo, ta její smrt, protože ještě před nějakou dobou před tou smrtí se jako telefonovali a ta paní jako říkala, jak už to bude dobrý a zajdou potom zase na kafe. Ale vlastně, že lidi, diváci a třeba i ti její studenti vlastně jako vyčítají, že aktivně nezasahuje do toho dění a nebojuje jako za lepší svět nebo za lepší život těch jako protagonistů. A ona vlastně říká, že jako ano, někdy to jsou delikventi, drogově závislí nebo právě prostitutky a ona jim platí honorář vlastně denní za to natáčení, což taky dost často jako bývá nějakým způsobem kritizováno. Ale ona vlastně říká, že je to věc jako častých debat a velkých sporů a že za ní má dokument mnoho podob, a jsou filmaři, kteří jsou aktivisté a jejichž cílem je něco změnit a ona se prostě snaží jenom jako zachycovat a doufá, že když to diváci uvidí, tak tím se jako něco změní k lepšímu a že je aktivistický režisér. A sama sebe, nebo ona se tak neoznačuje, ale dala by se jako označit za takovou jakoby kronikářku prostě naší doby, kdy prostě dokumentuje to, co se děje a opravdu to, co jako vzniká, tak poměrně hezky vypovídá o tom, jak tady jakoby my žijeme v České republice, potažmo v Československu. Ona vlastně funguje spíš jako vědkyně, že jo? Protože vědci, to je to samé, jako když vědec dělá pokus, tak je potřeba říct, že ta idea té kompletní objektivity je mýtus, to ne, že jo, neexistuje. I vlastně i ve vědě vždycky prostě na to, ať ta režisérka nebo ta vědkyně kouká nějakým úhlem pohledu, že jo, nějakou tou svojí čočkou, máš nějaký ten svůj bias. Ale je to vlastně taková ta moucha na zdi, no? To je to samé, jako když sociolog nebo socioložka bude přesně takhle tam sedět někomu v obýváku, protože bude potřebovat si zapisovat, jakým způsobem lidi fungují, no. No, určitě. A za to, co jsem tady zmínila, tak vlastně i paní Třeštíková obdržela cenu a to se já jsem to vůbec, kolem mě to úplně proplulo, vůbec o tom nevím. Každopádně taky jako mi to přijde super, že vlastně jsme si tohle téma teďka vybrali. Ono se to sice stalo v květnu, ale není to tak dávno a pro mě to, kolem mě to, jakože já o tom prostě doteď nevěděla. Kdy vlastně ona byla letos v květnu na festivalu dokumentárních filmů v Barceloně oceněna cenou za mimořádné celoživotní dílo, kdy vlastně ti porotci to komentovali slovy, že úžasná a bohatá tvorba Heleny Třeštíkové je silně spjata s její domovinou Českou republikou. Její filmy jsou dnes již dědictvím a dokumentem z první ruky o posledním půlstoletí historie této země. No a už jen teda několik třešniček navrh. V červenci 2019 se Helena Třeštíková taky stala členkou americké filmové akademie, která uděluje Oscar. Fakt? Ano. Je matkou filmové producentky, dokumentaristky a komunální političky Hanky Třeštíkové a matkou fotografa Tomáše Třeštíka.
Tam už by to možná na nějaký ten bulvárek bylo, ale do toho dneska nebudeme zabrušovat. Toho dobré nezabrušovat, ano. A v lednu 2007 se Helena Třeštíková také stala přesně na 18 dní ministryní kultury ve vládě Miroslava Topolánka. Fakt? Asi to bylo velmi To si vůbec intenzivní nepamatuju, no 18 prosím. dní. Já si to, jako když jsem si to teďka přečetla, tak jsem si to vybavila, ale no tak 18 dní, jako tak asi v nikom nezanechá úplně, kromě ní teda předpokládám, A z toho asi má nezanechá nějaký trošku traumátko. trvalý otisk, co jsem tak pochopila z rozhovoru, tak dneska už jako se tomu spíš asi nějak směje, nebo jako nad tím mávla rukou, nebo to, ale v jednom rozhovoru říkala, že za těch 18 dní aspoň stihla jmenovat ředitele Národního divadla a něco po ní teda zůstalo. O, to je hezký. Dobroš, tak se přesuneme. Já jsem úplně zvědavá, protože vůbec nevím, o kom budeš povídat. Takže já jsem vlastně Zvědavá. v úplně stejné situaci, v jaké jsi byla ty, protože ty jsi sice na začátku zmínila jméno, ale já jsem úplně nepopsaný list. Respektive možná nejsem, možná zjistím, že taky jako ty, už jsem přišla s paní, nevím jak, do styku. A určitě se budeš vybavovat minimálně ta témata, aspoň některá z nich. Zatímco paní Třeštíková se věnuje popisu takových těch jako běžných situací, jak ty jsi říkala, že je taková kronikářka a popisuje takový jako otisk doby, řekněme. Laura Poitras je spíš zaměřená na politická témata. A narodila se 2.2.64 v Bostonu. A má dvě sestry, Christine je učitelka angličtiny a Jennifer je taková ta konzultantka pro případ katastrof. Jako připravuje jako města na to, kdyby přišla katastrofa, tak co je potřeba, aby bylo jako zařízený a co se má dělat, když ta katastrofa přijde. To mi No, to je přišlo hustý, to má zajímavé. teďka asi docela jako To poslední má době toho asi hodně čím dál tím více teďko. práce. To bude Zajímavé. busy. A podle Wikipedie se Laura chtěla stát šéfkuchařkou. Dokonce brigádničila v nějaké luxusní francouzské restauraci. No ale než dokončila střední školu, tak jí to přešlo. A místo toho nastoupila v San Francisku na San Franciský umělecký institut. Je Laura oloupala tak moc cibule, že jí přešlo Přesně tak, platforma přesně tak. práce kuchařky. Tolikrát se spálila a bylo to tak stresující, jako znám ze všech těch filmů a seriálů, že radši šla, no nevím, jestli je stresující míň být kuchařka, než to, co dělá Laura. No, k tomu se dostaneme a můžeme o tom hlasovat v průběhu. Nastoupila tedy na San Franciský umělecký institut, kde se věnovala studiu experimentálního filmařství. Pardon, já jak mám ta rovnátka, tak dneska nějak jako extrémnější šlám, jo, tak se omlouvám, nedá se nic dělat. No a na začátku 90. let se vydala do New Yorku s tím, že tedy se stane filmařkou. A o jejich začátcích, jestli jako rovnou dělala dokumenty, nebo jestli dělala ještě něco předtím, vlastně nic nevíme. Ona vůbec, jako o jejím životě, ona ani moc nedává rozhovory na nějaká soukromá témata, takže těžko říct. Každopádně její první významný úspěch měl její film z roku, dokumentární film z roku 2003, který se jmenuje Flag Wars, jako flag, jako vlajka, jako války vlajek. Jako flek. Ne jako flag na Pátky košili, fleků. Nová ale reklama jako Persil. válka vlajek. A je to dokument, který popisuje gentrifikaci města Columbus ve státě Ohio, konkrétně životy afroamerických takových jako working class rodin, kterým se do čtvrti začnou stěhovat bohatí běloši. A podle oficiálního webu Lori Poitras přináší Flag Wars jedinečný a intimní pohled na následky kapitalismu a amerického snu. Ovšem ne z pohledu těch lidí, co se snaží o ten americký sen, ale o těch, co jako na to koukají a mají převrácený život na ruby, aniž by chtěli. Dokument obdržel mimo jiné cenu Peabody a byl nominovaný na Emmy.
Pak to Laura rozjela hnedka ve velkém svoji trilogii 9-11 Trilogy, takže trilogie o tom, jaké dopady mělo 9. září, ne 11. září. Jak oni to přehazují, tak mě to zmátlo. A v roce 2006 přišel na svět film My Country, My Country a ten jí vynesl nominaci nejen opět na Emmy, ale už i na Oscara. A film je o životech Iráčanů po sesazení Adáma Husajna. Adáma Sadáva. Film je o životě, to je takový seriózní a smutný, ne? To je prostě. No tak to je právě Já to divu. potřeba něčím taky trochu rozbít, takže já myslím, že Ano. tam design. Film je o životech Iráčanů po sesazení Saddáma Husajna, těch co je tam příliš. A Poitras ho natočila v Bagdádu, bylo to pro ní, jsem si jistá, poměrně dobrodružné, protože tam byla sama. A sleduje cestu lékaře doktora Riáda, který se vydává na politickou kariéru. Tam se blíží termín voleb a on je na té straně, která chce dosáhnout demokratizace. A ten dokument vyznívá poměrně ostře proti americké okupaci v té zemi, která tam v té době byla. O 4 roky později, tedy v roce 2010, vydala další dokument, teda druhý z té trilogie, který se jmenuje The Oath a sleduje životy dvou Jemenců, které byly ovlivněné tím takzvaným bojem proti teroru, který po 11. září Spojené státy vyhlásily. Jeden z nich je bývalý bodyguard Usámy bin Ládina. A toho sleduje v Jemenu. A potom v Americe sleduje osud jednoho vězně v Guantanamo Bay. Takže předpokládám, že to také nebude žádná jako řachanda. A film Žádná vyhrál, selanka. prosím? Žádná selanka. No, to tedy zcela jistě ne. Film vyhrál cenu za nejlepší dokument na festivalu Sundance a obdržel zase prostě tisíce nominací na všechny prostě dokumenty roku, kdekoliv se dávaly, kdekoliv se rozdávaly. A mimo jiné opět nominaci na cenu Emmy, to už měla asi 10. v tu chvíli. No a přichází jako velmi dobrodružné období. Teda ne, že to předtím jako Jemen a Irák by nebyly dobrodružné, ale v roce 2013 Loru kontaktoval anonymně přes jako nějaký zašifrovaný e-mail. Chlapík, který řekl, že pracoval na seniorní pozici v NSA, v té Národní bezpečnostní agentuře americký. A řekl jí, že má informace o tom, že americká vláda vlastně jako odposlouchává lidi a sleduje lidi i jako běžní občany, kteří vůbec nic neprovedli a že je prostě whistleblower a že prostě vynesl dokumenty a že je chce zveřejnit, protože mu to připadá důležitý, že prostě vláda už překračuje hranice a že už prostě lidi v Americe vlastně nejsou svobodní kvůli tomu. A vybral si ji právě na základě toho, co točila předtím. A ona mu na to řekla, že ano, ale s tím, že by bylo dobré k tomu přizvat ještě někoho, kdo je z tisku vyloženě, protože dokument jí nepřipadal jako dobré médium, že ona tam ty dokumenty nemůže zveřejnit, že jo, jakoby v tom dokumentárním filmu, že to není na to ideální. Takže přizvala novináře Glenna Greenwalda z deníku The Guardian. A fakt to je jako takový jako thriller, jo, je to fakt jako film, jako neuvěřitelný, jako špionážní film, až na to, že se to doopravdy stalo. A ve finále Glenn a Laura letěli do Hongkongu, kde prostě na tajněčku, oni nejdřív se potkali s tím Glennem a v hotelovém pokoji, kde jim ten jako anonymní člověk poslal nějaký ty dokumenty, oni otevřeli, aby viděli, co v tom je. A fakt prostě zjistili, že to je jako jen úplně jako šílený, tak to ještě jako konzultovali s právníkama, protože když by to prasklo, tak by mohli jít sedět za špionáž.
kdyby jako je někdo chytil s těma dokumentama. A teď on, ten anonym, mezi tím utekl do Hongkongu a oni prostě nevěděli, jestli je bezpečný tam jet, aby je prostě ještě nechytili prostě tamní úřady, že to by byl úplně jako průšvih. No nakonec se tam prostě potkali a vlastně Glenn uveřejnil ty dokumenty v Guardianu a Laura dokumentoval celou tu cestu toho whistleblowera, což byl Edward Snowden, ten asi jako nejznámější. A ona vlastně natáčela celou tu jeho cestu a ona byla s ním, když to celý prasklo a když se to celý svět dozvěděl. Takže ona prostě natáčela fakt jeho upřímný reakce na všechno. Já jsem ten film viděla, je to film, který se jmenuje Citizen Four a vyšel v roce 2014. Já jsem ho viděla na festivalu Jeden svět a fakt jsem myslela, že po cestě domů, že odhodím jako mobil a už nikdy se nepřipojím na internet. Je to fakt brutální. Je to napínavý jak blázen. No a ten film, ten už byl nominovaný jako úplně na všechno a tentokrát úplně všechny nominace proměnily, včetně Emmy a včetně Oscara. A nejenom to, a ten Glenn Greenwald, respektive ta jeho práce, včetně teda samozřejmě práce Lori, vynesla The Guardianu a Washington Post Pulitzera za to. Takže to byla fakt prostě zpráva desetiletí. A fakt to úplně jako zamávalo světem, ty informace, který Edward Snowden vynesl. A mimochodem teďkon v červnu uplynulo 10 let od chvíle, kdy se to stalo. A aktuálně CZ napsali článek o tom, jaká je aktuálně situace, kde Snowden je teď. Je to docela zajímavý, dávám vám odkaz na to, protože on chudák je zaseklej v Rusku, nemůže se ho tamto jako hnout a nechce tam bejt, ale prostě jako hrozí mu hrozně vězení. On prý žádal o azyl asi ve 26 zemích a nikdo mu ho nedal. Je to fakt jako mazec. A zároveň Oliver Stone o něm natočil film, který se jmenuje Snowden. Takže to, když tak na všechno máte odkazy, i na toho, i na Glenna Greenwalda, na to jako na jeho práci, všechno jsem vám jako odkázala, abyste se na to mohli když tak podívat, protože je to fakt fascinující. No ale ještě nekončím, a co se směješ? Já jsem, jako mě pobavilo, že se nám všechno odkázala. Pardon. Nedošlo. Budou dělat tvoji kluci? Já Co mám si jenom odkázala sbírku nám? rtěnek. No tak to potom, jo. No nicméně tím drama v životě Lory nekončí. V roce 2015, což bylo o rok, ano, o rok později zažalovala vládu Spojených států. A protože podle vlastních slov byla mezi lety 2006 a 2012 vystavená, ona sama tomu říká, kafkovskému obtěžování. Nebo jako kafkoidnímu obtěžování. Čímž samozřejmě odkazuje na proces od Franze Kafky. Na letištích po celém světě. Poitras říká, že byla zadržena více než 50krát. Úplně prostě v podstatě na každém jako letišti, kde se ochomítla. A říkali jí různě, že je na jakýmsi jako no-fly listu, že je prostě jako je jako že mají zakázaný, aby ji pustili do letadla. Říkali jí, nebo třeba jí zabavili elektroniku na tom letišti a vrátili jí to za měsíc a půl. A prostě, když si chtěla dělat poznámky, když ji tam někam odvedli jako stranou a chtěla si dělat poznámky z toho, co se tam děje, tak ji jako vyhrožovali, že ji nasadí pouta a prostě jakýhle jako brutální věci. A proč v tomhletom období? V roce 2006 vydala ten dokument My Country, My Country, takže ona byla v Iráku. A proč to skončilo o 6 let později? Bylo proto, že Glenn Greenwald o tom o té šikaně napsal článek. A ona i hned vlastně skončila. Ta šikana. Vlastně ve chvíli, kdy Glenn, oni se tak seznámili. Ona asi o tom někde jako v nějakém rozhovoru jako to asi zmínila, že se jí to děje. Ten Glenn ji kontaktoval, napsal o tom článek do Guardianu. A ta šikana skončila. Záhadně, najednou, po 6 letech. No a Poitras
podle platných amerických zákonů oficiálně požádala, aby úřady, aby s ní sdílely dokumenty, které se týkaly toho sledování nebo toho jakoby jejího zadržování. A protože asi předpokládám, že vzhledem k tomu, že ji nikdo nezatknul, tak ona nějak asi po nějaký době měla právo na to si vyžádat ty dokumenty, aby věděla, proč ji teda neustále zadržovali. No ale on jí ty dokumenty nikdo neposlal. A ona právě proto zažalovala Spojený státy, že jako ze zákona má nárok na to dostat ty dokumenty a nedostala je. Zároveň požadovala vysvětlení, proč se to dělo. A, no a chtěla potom jako proplatit jako jako peníze za právníky. Dopadlo to tak jako 50-50. V roce 2015 jí dal soud za pravdu, že má nárok na ty dokumenty. Nicméně peníze na právníka nedostala a zároveň soud řekl, že nevidí nic divného na tom, že se to dělo. A že jí to vlastně jakoby nevysvětlili. Respektive z těch dokumentů, a to byly prej stovky dokumentů, který poslali. A ona byla od roku 2006 na oficiálním vládním Terrorist Watchlistu. A FBI ji normálně sledovala, chodila na prostě promítání jejich filmů, že prej měli od soudu vyžádaný i její osobní komunikaci. A sledovali nejenom její digitální stopu, ale FBI ji normálně sledovala i fyzicky. Takže docela mazec. No a to ještě nebylo všechno, zatímco se jí jako dělo tohleto všechno, tak ona už dělala vlastně časosběrný dokument tentokrát, protože 6 let sledovala nikoho jiného než zakladatele WikiLeaks Juliana Assange. A v roce 2016 vydala ten materiál jako dokumentární film s názvem Risk. A ten se neobešel bez kontroverze. A vypadá to, že je to zatím její jako ne nejhůř hodnocený, ale tenhle ten nebyl skoro na nic jako nominovaný. Ten tak jako prosvištěl, proplul a asi to bude souviset s tou kontroverzí. Ona totiž vydala dvě verze toho filmu. Nejprve v roce 2016 měl premiéru na festivalu v Cannes ten film. A podle LA Times vyzníval vůči Assangeovi dost kladně. No ale verze, která přišla o rok později, nebo respektive ne o rok později, ale následující kalendářní rok do kin, tak nebyla úplně jiná, ale byly tam přidané scény, ve kterých Assange mluví jako velmi problematicky o ženách. Například jako s těžkým despektem vůči ženám, který ho nařkli ze sexuálního obtěžování. A především, ona tam přidala hlas vypravěčky, což je její vlastní hlas. A ona tam předčítá, ona to jakoby komentuje a předčítá tam ze svých zápisků, které si dělala při natáčení, ve kterých jako si psala, jak tomu Assangeovi vůbec nevěří. Takže ten první sestřih vyzněl kladně, ale ten druhý vyšel jako významně negativně. No a ten reportér LA Times, co jsem četla ten článek o tom, tak on si jí pozval na kobereček Loru, respektive jí požádal o rozhovor. A v něm, prý to byl jako velmi dlouhý rozhovor a on se tam dožadoval vysvětlení a ona mu to vysvětlila tak, že, pardon, že celých těch 6 let on na ní patrně hrál docela divadlo. Že se vlastně choval poměrně slušně. A když už se staly nějaký momenty, kdy se zachoval právě problematicky, jako když mluvil třeba o těch ženách, takže ona to původně do toho dokumentu nepoužila, protože měla pocit, že prostě jsou to takový, jak má někdo prostě někdy špatný den, že jí nepřišlo fér, to tam, že jich jako bylo jako velmi málo. Takže jí přišlo, že kdyby tam použila, tak ho jako neprávem ukáže, že to bylo jako zmanipulovaný. Nicméně, že on údajně těsně předtím, než ten film vyšel jakoby v tom Cannes, tak on jí začal volat a začal jí vlastně jako vyhrožovat. Že prostě jako na ní začal tlačit, že ho musí jako
že chce vidět, jako, jak bude vypadat v tom filmu, že tam nesmí vypadat jako špatně. Dokonce se tam jako vzpomínal na nějaký ty momenty, kdy jako nemluvil jako hezky a že jí vlastně jako zakazoval to použít a že fakt to bylo už jako za hranou i jakoby vyhrožování, že to fakt bylo jako velmi nepříjemný a fakt jako totálně za hranou. A protože ona se rozhodla to jakoby ne přestříhat, ale jako přidat tam ty scény, vlastně tam vrátit ty scény, které předtím vystřihla. To by byl zajímavý rozhovor mezi ní a paní Třeštíkovou, která teda ano, ano, přesně se tak. snaží vůbec nevstupovat a No, no, no. No. A jak říkám, teda ten film jako je vlastně nejméně kritický, jako nejméně nadšeně kriticky hodnocený a myslím si, že je fér, že to je kontroverzní, protože ačkoliv její vysvětlení může být jako na 100% pravda a relativně pochopitelný, tak ale když na druhou stranu je pochopitelné, že pakliže jste dokumentaristka nebo dokumentarista, tak když vlastně dáte dvě verze, která každá vykresluje toho člověka v jiném světle, tak to problematický je. No a ještě vám povím, že v roce 2021 byla po 30 letech vyhozená z mediální společnosti First Look Media, kterou spolu založila. A je to organizace, která měla podle toho, když ji jako Laura zakládala, sloužit jako hlídací pes, jako na americkou vládu v podstatě. A mělo vlastně sponzorovat a vlastně dávat peníze právě na projekty, který právě různě dávají prostor různým jako whistleblowerům a tak. No a podle otevřeného dopisu, který uveřejnila na svém webu, Laura píše, že byla odejita, co? Co jsem zase chtěla povědět? Ale prostě já vždycky, když slyším otevřený dopis, tak slyším. Klika pomazaná siflem, no, tak něco takového. A závěrem svého dopisu. Já si to budu muset pustit, až skončíme. No, tady je to zase trošku smutnější, protože ona píše, že byla odejita v návaznosti na to, že začala veřejně mluvit o svých obavách, jestli ta společnost dostatečně chrání své anonymní zdroje. Protože došlo k takové nesympatické situaci, že NSA, právě ta bezpečnostní agentura, odhalila jednu whistleblowerku, která měla, asi musím říct údajně, protože asi teda zabavili ty dokumenty a asi to teda nikdy nevyplynulo na povrch. Je to paní, která se jmenuje Winner příjmením a chudák teďkon hněje ve vězení. Protože měla prý nějaké důkazy o ruském vlivu na volby ve Spojených státech. A právě donesla do té First Look Media. Ale než jako ti nějací, to je, myslím, že to nebyla Laura sama, ale právě někdo v rámci té společnosti to zpracovával a asi z toho měl být dokument nebo nějaký článek, ale než to stihli zveřejnit, tak bohužel byla paní Winner odhalena a vlastně usvědčena, mám pocit, ze špionáže. Že oni právě, když jako tě chytějí s takovýhlema dokumentama, tak tě vlastně soudějí, jako kdyby si je chtěla prodat cizí mocnosti. Donald Trump by mohl vyprávět se svýma krabicema na hajzlu. Ano, ano, přesně tak. No a dostáváme se do současnosti, do nejsoučasnější současnosti. V loni, tedy v roce 2022, vyšel zatím poslední celovečerní dokument Lori Poitras s názvem All the Beauty and the Bloodshed, který vypráví životní příběh fotografky a aktivistky Nan Goldin. A Nan, kromě toho, že je velmi důležitou součástí moderního umění, tak si také prošla peklem závislosti na lécích. Na lécích na bolest, na opiátech. A rozhodla se pro tažení proti rodině Seklerových, tedy proti farmaceutické firmě Purdue Pharma. A teď o tom byla spousta dokumentů.
o jejich pádu. A podle ohlasů se Poitras vrátila do své vrcholné formy, vyhrála Zlatého lva v Menátkách a byla nominovaná na Oscara. A všimla jsem si, že mám pocit, že snad dokonce dneska, jak natáčíme, tak ten dokument dávají v kasárnách Karlín v Praze. Takže v českých kinech teďkon běží. Nebo možná teda pravda, že kasárna Karlín jsou takové klubové kino. Tak nevím, jestli pořád jako ještě aktuálně ten dokument běží v kinech. Ale mohli bychom to někde vyčmuchat a no. spouknout. A natočila to ve spolupráci s HBO, takže teoreticky by se to mělo potom objevit i na streamovacích platformách. A úplně poslední je novinka, nejnovější novinka ze života Lori Poitras. Ona letos podepsala smlouvu s mediální společností Anonymous Content, což je taková organizace, která produkuje filmy jako V kůži Johna Malkoviče, Věčný svět nebo Skvrněné mysli nebo z novějších Revenant. A nepředpokládám teda, že se Laura vrhne na hraný film, ale prostě když to nevyšlo, když odešla teda od těch First Look Media, tak teď má už nové parťáky, takže se nemusíme bát, že by nás přestala zásobovat novými vzrušujícími, bohužel teda dost strašlivými, ale kvalitními dokumentárními filmy. No já ti děkuji, to bylo velmi zajímavé a dalo mi to spíš teda hodně námětů, na co se případně podívat a co si dohledat, protože to všechno jsou poměrně zajímavá témata. A no, hustý. Tam, jakože, ano, myslím, že být kuchařkou, tak by asi nemusela úplně řešit to, že ji někde na letišti jako odvádějí a chtějí dělat kontrolu tělních dutin a podobně. Ale jako tím, že jsi říkala, že to začalo v roce 2006, tak 16. jak, že, ne, 2006 a 2012 skončilo, ne? Ježiš, máš pravdu. 2006, máš pravdu. Tak jako já na jednu stranu se tomu jako úplně nedivím, jako že po dvojčatech prostě no jasný. Já jako chápu, že jakože rozhodně bych to nechtěla zažívat, ale chápu, že ty bezpečnostní jako opatření prostě v USA byly a pravděpodobně i budou jako nějaký, no, že hold jako No, toho Snowdena. Nevybrala si, rozhodně se jako nevybrala jednoduchou cestu, jakože určitě jako nehodlám obhajovat, že ji někde zadržovali na letištích nebo tak, ale typuju, že na to bude jako taky více úhlu jako pohledu. Určitě, no. určitě, ale myslím si, že je dobrý nápad se podívat, ať už na toho Citizen Four, jakože na ten dokument, anebo třeba na ten film od Olivera Stouna, který teda musím říct, že jsem neviděla, takže, ale má docela dobrý hodnocení a je dobře obsazený. Protože je to zajímavé, minimálně je zajímavý vědět, co už v tom, co už tehdy vlastně ty bezpečnostní služby měly k dispozici za technologie. Jako je to strašidelný, ale myslím si, že je dobrý vědět, že něco takového existuje a mít o tom povědomí, no, abychom věděli, jako, jaká by je. No tak jasně, řekni dvakrát prostě robotický vysavač a zítra na něj máš reklamu na Instači, že jo? Ale no, mně no. se to je trhý jako, ale no. Ne, tak A v tom Citizen Four jediný, co si vybavuju, je, že tam i vysvětlují, jako ty technologie, mám pocit. Že vysvětlují, jako co přesně to dělá a jakým způsobem to tak funguje. Ono teda, ale já si myslím, že to se tak jako brutálně mění, že to už dneska vůbec, jako, nechci říct, vůbec nebude aktuální a relevantní, to samozřejmě ne, ale ale právě, že to bude jako spíš horší, že jo, než lepší, právě, takže no, ale já vím, že jsem se o tom jako bavila s kolegyní, že která je jako guru na socky, zdravím Olouška, a právě jsem mi říkala, že prostě to je jako neuvěřitelný, že já fakt jako mám pocit, že řeknu nahlas, prostě zvažuju, že potřebuji nový pohorky a do 10 minut mám prostě Facebook a Instagram vytapetovaný reklamama, že jo. Ale Mě neustále ona mi právě říkala, že
No, že to je jako, že ty mobily se jako povídají mezi sebou vlastně a že pokud ty trávíš hodně času s někým, kdo se zajímá o něco, tak ti to začne házet jako ty reklamy, který to hází jemu na základě jeho zájmu, protože předpokládá, že když jste hodně spolu, tak prostě by vás mohly zajímat stejné věci, že jo, nebo podobný, jakože to je jako brutální, no, No, ale... mě teďkon začal Facebook nabízet jako lidi, které bych mohla znát, týpky, se kterými jsem byla v kontaktu na Tinderu. No tak mohla bys je znát, no. No jako mohla bych je znát. Kdyby zbývala s nima, prostě šla na rande, jedno, dvě, tři, tak si je byla, bývala, mohla znát, no. No. Tak to má Facebook pravdu, že jo? Jako má pravdu, ale je to trošku jako děsivý, protože to znamená, že jim to hází mě, že jo, nebo tak aspoň předpokládám. Že to jako asi ne, jako ne, nefunguje, že jo, jenom jednosměrně. Jako mě to je jedno, že mi to tam ukazuje tady ty týpky, ale že je jako docela hustý, že vzhledem k tomu, jak to bylo dávno, jo. Jenom jako mě trvalo, víš, jako koukáš na obličej toho člověka a říkáš si, já ten obličej od někud znám. A fakt mi to došlo až prostě po dlouhý době, protože třeba tam, že jo, je jméno, tam totiž hlavně na Facebooku je jméno i příjmení a já jsem třeba v životě neznala to příjmení těch lidí. A teď najednou vím, jak se jmenujou. Což znamená, že oni vědí teď, jak se jmenuju já. Na základě, jenom proto, že jsme před 10 lety si psali na Tinderu. No ale žijeme A v vědí, digitální kde době pracuju, a že jo. jako No můžu tak, ti říct, kdyby, že kdyby. já jsem si dneska zase cestou ve vláčku zpět. Pro kontext, včera jsem jela do Bratislavy, dneska zpět. Dneska jsem si cestou ve vláčku dělala přípravu na náš další díl, který bude trošku pikantnější, bych tak tipla. A hej, jako fakt v jednu chvíli já jsem si říkala, pane bože, proč tenhle ten průzkum nedělám v nějakém anonymním prohlížeči, protože já nechci vidět, co mi začne skákat. To je takový malý teaser na další díl, jako, ale já fakt nechci vidět, co mi začne teďka skákat, jako nějaký reklamy, po tom, co jsem tady dělala, jako Ježíš tě research teďka miluje. naše, no, podle mě, teda teďka já jako normálně, já si myslím, že já jsem boží tramvaj podle mě viděla zatím třeba třikrát, jo, jako jak jela Prahu a podle mě teďka já nebudu jezdit ničím jiným, prostě než Bude boží jít za tebou. tramvaj. Ty půjdeš a zjistíš, že za tebou po chodníku jede ta boží tramvaj. Že jako, ale hej, no, takže jo, takže jako buďte opatrní na to, na co se díváte, co s kým sdílíte a tak, no. Je to tak, je to tak. Ale fanděte dokumentům, dokumenty jsou důležité. A podívejte se na manželské etidy Ano, a ano, 100% se podívejte na manželské etidy, to je podívejte se opravdu mazec. na Reného a Katku. Mimochodem, já jsem si na základě teda dnešního, teda včerejšího researche ještě jako právě koukala na to, že jsem si říkala, že se podívám, jak teda takový ty nejznámější aktéři dokumentů Heleny Třeštíkový žijí dnes. A vlastně jako nic moc jsem nedohledala, jo, dohledala jsem, že právě ta prostitutka, ona byla, myslím, Anna nebo N, nebo tak nějak, jakoby, Jako takže Emmy, nebo ta tak nějak. Annie, no, něco tím. Takže ta zemřela teda a dohledala jsem a nevím, prostě jako poslední informace, kterou jsem dohledala, tak byla jako, že René teda asi by měl být venku z vězení a nějakým způsobem jako asi teďka žije normální život, jakoby, ale nevím, jako nedohledala jsem žádný nějaký úplně nový informace s tím, že to vypadalo, že si celkem jako dokáže užívat jako tu slávu svým způsobem, protože on napsal i nějaký knihy a vlastně to i ta Helena říkala, že to je jako paradoxní, že on jako fakt je jako strašně chytrej prostě, že fakt jako dokáže psát eseje, jako že má ukončený základní vzdělání a dokáže psát jako eseje pro vysokoškoláky, jako místo nich, jako jo, že si to a no a pak jsem právě dohledala Katku, která je taková asi nejvíc sledovaná a nejvíc exponovaná a Katka letos oslavila 46. narozeniny. Vypadá tak asi na 70nici s obarvenou hlavou a bohužel teda, a jakože fakt očividně teda asi ten život úplně dokupy nedala. A její dnes již 15letá dcera, prosím nás, je TikTokerka. Fakt. No, a říká, že nikdy teda nebude jako její matka, kterou nepovažuje za svoji matku považuje svoji babičku, která ji od roku a půl vychovávala.
a nestýká se vlastně ani s tím svým otcem, který ho nemá ani napsanýho v rodném listě. A no, to je takový jako smutný příběh, teda musím říct, jako taková, že to je jako masakr, no, že člověk furt tak jako doufá, že se to otočí v lepší a ono fakt očividně se to někdy v lepší jako neotočí, no, to No, pokud chcete v tomto případě happy end, tak to spíš teď ta nová Laura Poitras, protože ta Nan Goldin naštěstí se z toho vyhrabala z těch opiátů, co měla předepsaný. No, ale tak pozor, kdyby to byl časozběrný dokument, tak nevíš, jak to bude prostě Nena To je Goldin za pravda. 10 let, jako. A to je pravda. Aha. Já nevím, jak to bylo jak dlouho to bylo, no, to je pravda. No, že ono, to je taky, to mi jako třeba na těch časozběrných dokumentech, to mi fakt přijde takový zajímavý, že opravdu tam vidíš jako ty propady a ty lepší období a prostě, no, je to rozhodně zajímavý, no. Takže mrkněte na nějaký dokumenty. Těšte se na příští díl, protože ten bude Ten bude jako... pořádnej. Hej, ten bude. A jako upřímně si myslím, že ten možná vydá i na nějaký pokračování teda. Taky Předesílám. bych si Aby ses myslela. na to psychicky nachystala. Jako. Protože já mám přípravu už asi na 10 stránek. A je. A to nejsem jako podle mě, jako že ještě bych tam mohla přidávat a přidávat, ale už nebudu, protože si to případně nechám na nějaký další díl. Jako. No. Jasný. Už Máš tak. zaděláno na jedno hubky. No to jo. Jako masakrální téma si nám zase vybrala. Dobrá tedy. My vám moc děkujeme, pokud jste dokoukali až sem. Mějte se krásně. Dali na Odkázali sebe jsme vám pozor. všechno. Odkaz. Já ne, ale já taky nic nemám, takže v pořádku. A no, a uvidíme se zase někdy. Nebudeme slibovat kdy, že jo? Protože s námi Znáte to, znáte já to. se mnou je to. Zatím Se můžete mnou. lajkovat a sdílet a komentovat a tak a mít nás rádi. No, tak to nejvíc, jako. To Ano, nejvíc. a my dopijeme a půjdeme. No, tak já už moc nemám co, ale... Pa, pa.